je v centimetrech čtverečních. Já to četl jak... Nezvládají metrickou soustavu? Mi to je hrůza, spletl jsem se o celé 4 řády. Ale Číňani ten prvek přece objevili. Jo, ale to neměli. Mé výpočty byly špatné. Největší vědecký úspěch mého života je založen na omylu. Já nejsem genius, ale podvodník. My v neurologii pořád nacházíme části mozku, o kterých jsme si mysleli, že budou někde jinde. No bezva. Jsem horší než podvodník. De facto skoro biolog. A teď? Posloucháte vědecké pátky, já jsem Ira Pajtou, mým dnešním hostem je objevitel prvního stabilního super těžkého prvku. Vítáme doktora Cooper. Děkuji. Z univerzity mě vnutil přijít, já nechtěl. Jsem váš fanoušek. Pokud to tedy chápu správně, ten prvek jste objevil díky chybě. Ano. A někteří lidé z vědecké obce to nazývají zázračný omyl. Kdo? Dejte mi jména. Určitě polovic. Je to přece strhující příběh. Vaše výpočty byly mimo.